Honza Kopečný a Jiří Hojhar. Jsme tady všichni. Kopečný má vroubek. Kopečný zase přišel pozdě. Hele, ten bude mít takový problémy, až v pondělí nastoupí zase do té školy. Zase pozdě. No nic, my mu nějaký ten trest vymyslíme. Veroniko, co byste mi vymyslela Honzovi Kopečnímu za trest, co? Za pozdní příchod. Já myslím, že by Honza Kopečný se tady mohl podepisovat až do Vánoc. Chcete Honzu Kopečního? Do Vánoc? On dobře zpívá, takže i vám tu koledu zaspívá. Krásnou. Máme ji umýt okna doma, kdybyste chtěli před vánočním klid, to se strpnu hodit. Tak takhle máme tady herce v jejich celé kráse. No a přátelé, jak vy si vzpomínáte na dětská školní léta? Vzpomenete si ještě na ten první školní den, co vás třeba trápilo, nebo na co jste se těšili? Pojďme to v rychlosti říci. Já si vzpomínám, když první školní den šla naše Agáta, to asi znáte, Agátka, taková hodná holčička, když šla do školy, tak když to prvního skončilo, tak říkala, tak já už jsem tam byla a musím tam znova. Měla pocit, že 1. září jako to stačí. A pak si ještě pamatuju, jak já jsem si v první třídě napsala sama omluvenku a tím dětským písmem paní učitelce, že nepůjdu do družiny a tvrdila jsem jí, že to podepsal mrtvý strýc. Protože mně to přišlo dobrý, že ho nedohledá. Napsala jsem, Veronika Žilková může po obědě sama domů. Mrtvý strýc. Mrtvý strýc. Tak to je moje vzpomínka, mohla bych vyprávět dlouho. Míšo, co ty? Já teda nejsem tak odvážná jako Venča, ale... Ne? Nemáš mrtvou tetu? To právě nemám. Já jsem začala být odvážná až na střední škole, kdy jsem si psala sama své omluvenky i brevéry. To nedělejte hlavně, ale zase nebudu vás ovlivňovat. Ale dotáhla jsi to až do seriálu Zoo. Dotáhla, ale nevzpomínám, chtěla bych se zpátky do školy, nejsem studentský typ, chápu, že to tak někdo má, ale já jsem si... Ale, vítáme pana Kopečného, dobrý den. Tak já mám ze školy hodně vzpomínek, hlavně protože vím, že mi strašně nešla chemie, ale sestře mému dvojčeti šla hodně. Takže vždycky jsme stáli právě spolu, nebo jsme seděli spolu i vedle jakoby u stolu a paní učitelka mě vyvolala, tak jsem tak jako kýkla, tam říkám, Báro, jdi tam za mě. A Bára jako takhle kýkla na mě znovu a říká, no, půjdeš teda 3krát za mě se psem? Říkám, jo, no, dobře, tak takže sestra za mě chodila ke zkoušce na chemii, omlouvám se, doufám, že to moje učitelka chemie neslyší. Byla to sestra, ne já, ale takhle jsme se domlouvali se segrou. Hned zítra musíš vrátit maturitní vysvědčení. V tuto chvíli tady udělám jeden velký skok, hnedka pochopíte proč. Míšo, co ty? Ty jsi maturoval vlastně přednedávnem, je to tak? Ty mi to připomínáš, tu na tu ošklivou vzpomínku. Máš ošklivou vzpomínku, nebo máš ošklivou vzpomínku na maturitu? Fotila ses na potítku? Víc než u běhu. Já myslel víc než tady. To taky. Ne, maturita dopadla úspěšně, díky bohu, a už na to nechci myslet, je to pryč. Ale já nevím, jestli je vhodné, abychom teda takhle ty informace předávali našim studentům, žákům tady. Není to přesvědčivé k tomu, aby se plně učili. Sáry, co tvoje školní léta, 1. září? No, na 1. září, když jsem šla do 1. třídy, mám vzpomínku, která je dokumentovaná i fotografií. Jsem na ní velmi nešťastná, protože moje nejlepší kamarádka Šárka Mikesková, která se mnou chodila do školky, jsem myslela, že se mnou nastoupí do té 1. třídy a ona šla na jinou základku. Tak jsem 1. září probrečela, to si pamatuju. A co se týče školních let, tak nejsem úplně student, ze kterého by si měli brát ostatní příklad. Protože já jsem už od raných let hrála v divadle a měla jsem obrovský absence a všechno jsem doháněla přes noc. Takže jsem už ve svých mladých letech pila hodně kafe a dělala jsem si takovýto rozpustný kafe do půl litru a vždycky noc před tou zkouškou jsem to jako nahnala. Bohužel se mi to protáhlo i do vysokoškolských let, kdy maminka v 5 ráno mě tahala ubrečenou z vany, že pojď si lehnout aspoň na ty 2 hodiny, máš dneska státnice a tak. A naštěstí dobrý, je ze mě vysokoškolačka, dá se to i tak, ale příklad si neberte.
Pantofluse se klepala jako ratlik, měla málo kofeinu. Jirko. První školní den byl ten nejkrásnější den ve škole, protože už pak žádný jiný nepřišel a byl to vlastně ten nejhorší den v roce. K tomu se váže, já jsem ze školky nastupoval do školy s nejlepší kamarádkou Pavlínou, která má 31. srpna svátek. A od toho prvního školního dne už jsme oba dva věděli, že 31. srpna, kdy ona má svátek, je ten opravdu nejsmutnější den v roce. Ale co je to tady proti Honzovi, který, jak jsme už jmenovali, že bude po škole, tak on už po 6. bude nastupovat do 5. třídy. Vy jste to věděli? Krásný den všem. Ty jsi se ptal asi na to, jaký byl první školní den? Já jsem říkal, že ty jsi ukázka toho, jak se to dělat nemá. Ano, já jsem byl poctivý student, já jsem chodil do školy jenom ve středu a v srpnu. To by zůstalo, nicméně 5. třídu jsem dokončil. To je jak hypotéka na 30 let. 5. třídu jsem dokončil, to se mi povedlo. A co se pamatuju, do konce jsem se dostal teda i k maturitě. A ten svaťák, jak se říká, tak někteří z vás z dětí tohle ještě neznáte. Já jsem ten svaťák trávil tak, že jsem točil CDčko. To jsme dokončili, pak jsem den na to šel vlastně maturovat. Pamatuju si, že matika byla taková jako náročnější, jenže já jsem měl rád, fyzika taky, čeština to bylo v pohodě, pak tam byl nějaký zeměpis, angličtina to bylo trošku víc. A o to bylo zábavnější. Nicméně pak jsem přešel na vysokou školu a tu jsem zdárně nedokončil, teda jako Sára, no. To bylo trošku jako smutný, no, ale zase místo toho jsem tady. To je pravda. Já nemám zase vejšku a hlavně taky nespívám, tak seš na tom o trošku lépe. Přátelé, já vás nebudu trápit, protože vy už teď jste nažavení na podpisy, na podpisové karty. Vy, přátelé, chcete asi také nějakou tu fotečku, takže já tady v tuto chvíli herce propouštím. Oni si sednou tamhle do toho stánku a budou